Vítejte v Najádě. Máme tady první neděli po releaseu nové sady Modern Horizons 3 a to znamená jediné, release draft. Sešli se nám dva pody hráčů a to znamená, že máme před sebou pěkný nedělní dopoledne s kartama. Jdeme na to. Pro ty z vás, kteří se na draft této sady chystají, zmíním to, že jak už jsme zvyklí, tak tenhle ten Modern Horizons set je opět soustředěný na dvoubarevné páry, kde každému z nich náleží nějaký archetyp. Nicméně vězte, že v této edici kromě těchto dvoubarevných párů máme i překryvy různých tří barev, které spolu skvěle fungují. Takže musím říct něco pro mě. Trojbarevy a vícebarevní draft decky, to je něco, na co já opravdu rád myslím při tom draftování nebo k čemu směřuju, takže jsem zvědavý, co se mi povede dneska postavit. Tak já mám postaveno. Musím se přiznat, že svýho piku Kozilka ve druhém boosteru na začátku docela lituju. Vedle něj byl dvoubarevný Uncommon, modální karta, na druhé straně modrobílý land, s tím, že ještě navíc ta strategie, kterou nakonec jsem se rozhodl tady ve svém balíku následovat, tak by takovou kartu, která tapuje všechny cizí potvory, ocenila. Ale čas se nedá vzít zpátky, takže Kozilka si odnesem jako takovou památku a poučení pro příště. A to, co vidíte přede mnou, tak je nějaký takový bílo-modrý tempo balík, soustředící se na flyery, na proliferate trošku. Mám tady i takové podtéma na opouštění permanentů mé kontroly nebo battlefieldu. Povedlo se mi nadraftovat dvakrát Genku, který vás odměňuje za to, že permanent, nebo respektive non-token permanent opustí vaši kontrolu a sice nějakým tokenem, buď 2-2, 1-3 nebo 1-1, vždycky nějakou abilitou. A k tímhle s těm dvěma genku tady mám takový synergický kousek Shrieking Drakea, který za jednu modrou přijde a vrátí vám nějakou potvoru do ruky. Takže technicky to může fungovat tak, že pokud bude genku na stole a přijde mi tahle ten Shrieking Drake, tak za každou jednu modrou manu, kterou tapnu, můžu Drakea položit, hnedka ho vrátit, trignout genku a až za třikrát za kolo můžu všechny tři tokeny pokrýt za tři modré many. To je přijde jako roztomilý pod téma tohoto balíku, nicméně budu se snažit být rychlej, mám tady nějakou proliferaci a country, takže takový modrobílý agros, trošku tempo pod téma tempo, čarou i nějaký country, nějakou interakci. Tak uvidíme, držte mi palce, já vám dám pak vědět, jak tohleto v uvozovkách modrobílý tempo dopadlo. Modern Horizons jsou nová edice, která tiskne karty rovnou do Modernu a do Eternal formátu. Sami Wizardi povídali, že vlastně kromě Modernu měli na mysli i Pauper, Commander, Legacy a další formáty, přitom když tyhle ty karty tvořily. Na co se můžete těšit? Můžete se těšit jak na reprinty starých karet, které se nově dostaly díky této edici i do Modernu, jako jsou Shrieking Drake, Urza's Incubator a podobně, ale i na karty z brusu nové, mezi kterými najdete jak Eldrazi obrovské titány, tak cyklus nových free spellů. Co se produktů týká, můžete si v Najádě koupit cokoliv od playboosterů, bundlů, až po commander decky, anebo jednotlivé collector's boostery. Ten set mě se líbí hodně, jako velmi mě potěšily jako hodně důležitý reprinty. Vzhledem k tomu, že hraju hlavně Commandera, tak fečky jsou, udělají vždycky radost, když je zpřístupněji, už jenom z toho důvodu, že já jsem takový jako velký zastánce toho, že mana báze by neměla stát víc než zbytek balíku dohromady. Takže z toho jsem nadšenej. Jinak ostatní karty, co tam jsou, já jsem jako někdy úplně Eldrazim nefandil, ale chápu ten apíl, jakože prostě teď si tam dám ohromnýho pašíka a všichni se z toho zblázněte. A takže jo, já jsem jako z toho setu jsem vyloženě potěšený. Máme chvilku času a já se přiznám, že jsem vyměknul a pořídil jsem si jeden Collector's Brew sám pro sebe. Tak vám teďka zprostředkuju ten zážitek a otevřeme si ho tady spolu na kameru. Tak mi držte palce. Máme tady komony a uncomony. Ty už pravděpodobně znáte, pokud na tohle video koukáte. Priest of Titania ve foilu. Z toho mám radost. A double faced karta a teďka jdeme na to voňavý.
Máme tady Old Border Commonovou legendu, vůbec první Common legenda v moderních Magicách. Unholy Heat Old Border Foil. Použitelná karta. Jet Medallion. Hnedka první paráda. A Localized Destruction, což jsou vrata z Commander produktu této edice. Invert Polarity, karta, kterou spousta lidí přehlíželo, když tato edice byla spoilovaná. Old Border v uvozovkách bezbarvý Null Drifter a nakonec Extended Showcase Fanatic of Ronas. Mohlo to být lepší, ale na druhou stranu nemůžu si stěžovat. Určitě si chci pořídit Sorina, protože vzhledem k tomu, že teď chci stavět jako Life Gain Matter balík, tak ten je tam úplně parádní. Hodně uvažuju o tom, že do svých starých deků zařadím nějaký ty fléry, hlavně ten bílej se mi líbí. Protože to je prostě karta ve správný okamžik, dokáže zvrátit hru takovým způsobem, že... Pro mě turnaj skončil trochu předčasně, protože jsem v posledním kole dostal bye, to znamená automatickou výhru. Nedá se nic dělat, nezahraju si po třetí tenhle ten balík, ale musím říct, že ten balík fungoval přesně, jak jsem doufal. Hrál jsem takový modro-bílý tempo balík, založený kolem flyerů. Největší dříči byly asi tady Elektrozoa a tahle ten Griffin, co cukruje 1-1 countrama při příchodu na bojiště. Jakmile jsem dostal na stůl nějakého lítače s jedním nebo více country, tak jsem potom ty country proliferoval, měl jsem hrozbu ve vzduchu. Velice překvapivá, nebo respektive ne překvapivá, ale super karta do draftu je to ten Glyph Elemental, který na sebe sype country s každým landem, který položíte na stůl a současně může fungovat jako aura, která to umožňuje. Toho, když se povedlo hodit ve druhém kole, tak to byla velká paráda. A pak musím říct, že v tomhle balíku s Elektrozoama fungoval bombastický to ten Aether Spike, který buď umožní něco skantrovat a podle toho, kolik doplatíte energie, tak vyžadujete doplácet od vašeho oponenta, což fungovalo bombasticky jako buď zdroj extra jednoho bodíku energie, pokud jsem potřeboval, aby doplácel jenom jedna, anebo naopak v případě, že šlo o nějaký opravdu, řeknu, zásadní kouzlo, tak jsem mohl doplatit celou energii, co mám a zajistit, že to neprojde. Takovým skvělým doplňkem do toho balíku byly Nesting Grounds, to je reprint z Commanderu, který se tady vyskytnul, který umožňuje posouvat country mezi jednotlivýma permanentama, respektive z mého permanentu na jakýkoliv další. Bohužel jenom jako sorcery, jednou jsem takhle málem vyhnul stun countru, ale to se nakonec nepovedlo. No a na závěr tady zjistím, nebo respektive na závěr tady uvedu kombo, který se mi bohužel nepovedlo, což byla kombinace karet Shrieking Drake a Genku, který Genku vás odměňuje jedním ze tří tokenů, respektive až třikrát za kolo třemi různými tokeny, když vám odchází permanent z bojiště a Shrieking Drake sám sebe umí proknout, takže za jednu modrou ho položíte a hned si ho vrátíte. Měl jsem to jako takový late game plán, ale bohužel na něj nikdy nedošlo, ale kdy se mi stávalo, že jsem vlastně hnedka po první hře sideoval tyhle ty karty ven a dával jsem tam něco agresivnějšího, protože ten plán byl jasný. Jak říkám, nakonec to pro mě dopadlo dobře, mám vlastně celkový skóre díky tomu bájí 4 nebo respektive 5 a 2, ale to se nedá nic dělat. Doufám, že bych ho uhrál i tak, ale nemůžu soudit. Každopádně jsem si v úvozovkách vybojoval promo Gitroga, z kterého mám velkou radost, protože tahle ta žába, kterou osedláte a ona nakonec toho svého jezdce sežere, je super flavor win a dva boostry k tomu. To bude ode mě dneska všecko. Já vám popřeju, aby pokud si nějaký z těchto produktů koupíte, abyste si otevřeli nejenom nějakou drahou kartu, ať už pečku nebo nějakého eldrazáka, ale hlavně to, co si od této edice sami přejete, ať už do vašeho balíku nebo jen tak do sbírky. A poprosím vás, pokud se vám video líbilo, abyste nám dali like, koment a případně subscribe našemu kanálu, aby vám nic neuteklo a video nasdíleli mezi své známé. Díky moc a těším se příště.